Krásný dobrý den, já vás zdravím a vítám u dalšího dílu pořadu Společný doutník a tentokrát se speciálním hosty teda, abych nezapomněl na Honzu, ale hlavně hostem. A je to neskutečné, podařilo se získat nějaký vyšetřený čas této doutníkové legendě, doutníkové legendy, která si udělala čas tady na nás. Již 50 let se věnuje doutníkům a cigaretovému nebo tabákovému průmyslu. A já bych chtěl tímto představit obchodního ředitele, v současné době obchodního ředitele Arturo Fuente, José Blanco. To by měl být velký potlesk, to tady moc není, ale výborně, děkuji. A zároveň bych vám chtěl představit Honzu Brauna. Už známe, ne? Vy už jste viděli nějaký díl s Honzou, nebyl ten nejlepší, ale jeden jsme měli. Stále co se učit. Jo. A Honza je tu, protože je zástupce UPB a zároveň nám dneska pomůže s překladem. Ale berte prosím v potaz to, že ani jeden z nás, teda kromě Joseho, není jakoby rodilej mluvčí, tak omluvte naši angličtinu, asi nebudeme úplně profesionální. A já ještě navíc jako se na to vůbec necítím, tak proto tady je hlavně Honza, aby to celý radši překládal, jo? Jdeme rovnou k věci. Moc krát děkujeme, Jose, že jsi sem mezi nás zavítal a nějaký čas věnuješ i českým kuřákům pomocí tohohle videa. Thank you very much for your time that you came and spent the time with us. It's always a pleasure to be here. This is one of the countries that I have visited before, and I find Prague, without a doubt, one of the most beautiful cities in the world, also with great food and great people. Je to vždycky jako potěšení být v Praze, být tady v tom nádherném městě, kde je super kultura, město, jídlo a jsem vždycky rád, když jsem s dobrýma kuřákama doutníků a v dobré společnosti. Thank you very much. Jak jste přišel ke své přezdívce, kterou jsme se dozvěděli, a to je přezdívka Profesor? How do you get your nickname, Professor? Well, the name the Professor was given to me many years ago by a good friend of mine, Matty Rock, which is a very well-known people in social media in the States and cigars. He does, he's a promoter of events. He has a big company. He does a lot of things, and I think it was like 2008, 2009. He went to one of my seminars, and every time I was in New York or New Jersey, he would go and he started to call me the professor, the professor, the professor, and it stayed the professor. Tak už je to přece jenom nějaký čas, když jsem během svých prezentací mi dal tu přezdívku jeden můj kamarád, který ho znám už mnoho let, s kterým jsem se potkával díky prezentacím v New Yorku a v Americe vůbec. Kdy vlastně vznikla tady ta přezdívka Profesor, kde mě stále oslovoval profesore, a pak mi to už zůstalo. Já se nedivím, já jsem zažil doutníkový večer s profesorem a dokážu si to představit, protože za ten večer jsem se naučil víc než za jakýkoliv další večery, takže... You understand because you used to be on the event on Monday and he got so many information from you that you can understand why the professor is a right nickname. A jestli můžu poprosit, že byste nám něco řekl o sobě a našim divákům vlastně, proč vlastně jste se pustil do toho tabákového průmyslu, co v něm přesně teďka děláte, jaká je historie a zároveň něco o Arturo Fuente, což je teďka ta vaše poslední stanice, kde jste obchodní ředitel. If you could tell us something about yourself, about history and about future, about you, Arturo Fuente. And make it a little bit shorter because I have to translate it. Yeah, too long. Yes. I cannot remember. I know. I've been in the business for many years. Jsem vlastně v biznise už mnoho let. And to me this is the greatest industry in the world. A pro mě tohle je vlastně ta nejlepší průmysl na světě. Because of three things. Kvůli 3 věcem. Because you're not judged by the color of your skin. Protože nejste souzen podle barvy své kůže. You're not judged by who you believe in. Ne podle toho, v co věříte. And if it doesn't matter, you're smoking a €2 cigar. A je jedno, jestli kouříte doutník za 2 eura. Or a €50 cigar. Nebo za 50 euro. We're all equals. Všichni jsme si rovní. And that's the truth. A to je ta pravda, o doutníkové kultuře. A little bit about myself. I've been smoking for 56 years. Teďko něco o mně, já už kouřím zhruba 56 let doutníky. I've worked for 4 great companies. Pracoval jsem pro 4 velice významné společnosti doutníkové. All family owned. A všechny byly vlastně rodinné společnosti, žádný korporát. Because family owned companies. Protože rodinné společnosti work with the heart. Pracují jakoby ze srdce, no od srdce. Big corporations
with an adding machine. Ale velké společnosti de facto jenom s přístrojem. I worked for Aurora 30 years, the oldest cigar company in the Dominican Republic. Pracoval jsem pro vlastně společnost Aurora, což je vlastně už nejstarší rodinně vlastněná společnost v Dominikánské republice. I worked for Joya de Nicaragua as senior vice president for 2 years, the oldest cigar factory in Nicaragua. Pracoval jsem jako viceprezident pro Joya de Nicaragua, což je vlastně nejstarší zase rodinou vlastněná společnost v Nikaraguji. I worked for Ernesta Perez Carrila, one of the true master blenders for 3 years. Pracoval jsem pro Ernesta Perez Carrila, což je jeden z opravdu nejlepších master blenderů vůbec v doutníkovém průmyslu. And when I thought I was going to retire, a ve chvíli, kdy jsem si myslel, že odejdu jako do důchodu už, I had opportunity to work with a great friend jsem dostal tu možnost pracovat se svým velice dobrým přítelem, that I've known for 35 years, Carlito Fuente. Který ho znám už 35 let a tím je Carlito Fuente. Like Carlito says, it's not about cigars, it's all about the people. Jak Carlito říká, není to o doutnicích, tohle je o lidech. Můžete nám říct něco o Arturo Fuente, proč zrovna jste kývnul na tu nabídku být obchodním ředitelem? Can you tell us something about Arturo Fuente and why Arturo Fuente is the reason why you wanted to go there? Well, first of all, because it's a family-owned company, they've been successful for 12 years. Protože je to rodinná společnost, která je vlastně úspěšná v tuhle chvíli už 112 let. Because I've always liked their cigars. A vždycky jsem měl rád jejich doutníky. But more than anything else, the human aspect and the love and dedication they've had for now 4 generations. Ale hlavně je to o tom jakoby lidským přístupu a o tom přístupu a o tom lidském vůbec působení v té společnosti, který prostě je úspěšný už 112 let. Fuente works in a totally different way than other companies. A Fuente funguje úplně jiným způsobem než ostatní společnosti. The way they ferment the tobacco. Ať je to v tom, jak se fermentuje tabák. The way they age their tobaccos. Jak staří tabák. The way they make their cigars. Jak balí doutníky nebo vyrábí doutníky. The way they age for a very long time their cigars. Tak jak vlastně ještě dostařují své doutníky po mnoho let. And because Don Carlos was asked one time. A taky protože Don Carlos, což je otec Carlita Fuenteho, se jednou zeptal. As a manufacturer, what do you want to be? Když jako výrobce, čím by si chtěl být? And Don Carlos says, I don't want to be the biggest. A Don Carlos říkal, já jsem nechtěl nikdy být tím největším. I want to be the best. Ale chtěl jsem být tím nejlepším. Super. Vzpomenete si, kdy jste kouřil první doutník Arturo Fuente a jaký to byl? Can you remember your first Arturo Fuente cigar and what cigar it used to be? Oh, 858 Florfina. 858 Florfina. Okay. And Cameroon. A Kamerunský. Ano. To me, the best rapper in the world. Pro mě je to nejlepší vlastně krycí list na světě. But Cameroon, grown in Africa. Ale myslím tím Kamerun, který opravdu vyrostl v Africe. By the Merafel family. A vlastně od rodiny Merafel. Jasně. Nejlepší doutník podle vás teďka? Pro vás? Já vím, že to je osobní, ale váš osobní nejlepší doutník Arturo Fuente, který opravdu byste your řekl, opinion, what is now the best cigar for you? Which one is the best for you? I don't have a best cigar. Já nemám jakoby jeden jako nejlepší doutník. To me, the best cigar is the one that I really enjoy. Pro mě nejlepší doutník ten, který si opravdu užiju. That's complex, that's rich. Který je jako bohatý v chuti a komplexní. That's very balanced with a lot of flavor. Který je hodně jako vyvážený s mnoha chutěma. Great construction and a great finish. Který má jako super konstrukci a krásný konec, jakoby zakončení. Možná teďka se trošku pozdržíme u toho pěkného zakončení nebo dlouhého zakončení toho doutníku. Pojďme něco naučit naše diváky, kuřáky, doutníkáře, co to je a jak to poznají. Let's learn something to our listeners about, for example, about the finish. What is finish and how they find out if it's good finish or not? Okay, a lot of people see a review. Hodně lidí vidí různé jakoby recenze. And it says the cigar was medium to full, spicy and earthy. A vidí tam třeba, že jsou středně silné a silnější a jsou třeba kořenité a medium spicy and what? A jsou třeba kořenité. No? Okay. And people think a lidé si jako myslí, that you have to smoke the whole cigar to know what the finish is
A spousta lidí si myslí, že musí vlastně dokouřit celý ten doutník, aby zjistili, jaký je to zakončení. You can smoke an inch of a cigar. A ty můžeš vykouřit vlastně jenom třeba na celý palec toho doutníku. And you will know if it has a long finish. A zjistíš, že to má jakoby dlouhý zakončení, a short finish, krátký zakončení, no finish, nebo žádný konec, or a bad aftertaste. a nebo jestli to má špatnou jakoby dochuť. You know when a cigar has a good finish. To znamená, že když to má jakoby dobrý zakončení, when you have total stimulation in your mouth, když jako celé jakoby si zachutná v těch ústech, your lips are tingling, a lepí sedí jako trošku jako rty, and you don't want the cigar to finish. A nechceš, aby ten doutník vlastně skončil. Super, takže je vidět, že i naši diváci se můžou právě přiučit v těch zkoumání doutníků. Vy jste pracoval i pro cigaretové firmy. You work even for the cigarette companies? The group, I was sales manager for Marlboro 1 year, and I had to do it just to help out the company, but never. I don't think I smoked more than 2 packs of cigarettes in all my life. Pracoval jsem asi rok pro vlastně jakoby prodejce nebo prodejní manažer pro Marlboro, ale popravdě řečeno ve svém životě jsem vykouřil maximálně tak dva balíčky cigaret. Never liked cigarettes. Nikdy jsem neměl rád cigarety. Still don't like cigarettes. A stále nemám rád cigarety. To jsem se chtěl zeptat právě, jestli to je nějaký rozdíl nebo ne. OK, dobře. Už jste to vlastně zmínil, že jste velký fanoušek kamerunského tabáku. Yeah, big fan of Cameroon. Oh yes, my favorite rapper, and I consider it the best rapper in the world. Je to můj nejoblíbenější vlastně krycí list a můžu říct, že to podle mě úplně nejlepší tabák na světě. Takže tohle by mohli hledat i naši diváci, ochutnat tenhle ten doutník, kde je kamerunský tabák, pravý kamerunský. The people who can see us, maybe they will be looking for the Cameroon. Where can they find them? Jaký ten doutník by měli vyzkoušet? What's the true cigar they have to try to get the best Cameroon? Well, you can smoke the 858 Florfina Cameroon, you could smoke the Hemingway series, you can smoke the Don Carlos series. I mean, those are 3 amazing cigars. And to be honest, my favorite cigar from Fuente has always been the Don Carlos Robusto. Můj nejoblíbenější doutník byl vždycky Don Carlos Robusto, ale pokud si diváci nebo kuřáci chtějí vyzkoušet opravdu perfektní doutníky s kamerunským krycím listem, tak je to od Arturo Fuente 858 Florfina, je to celá ta řada Hemingway, ať je to short story, bestseller nebo signature, a potom hlavně ta řada Don Carlos. OK, děkujeme. Thank you. Trochu osobní otázku. Může to být personal question? Často se mluví o tom, že doutníkový průmysl je hodně o rodině, o přátelích, o vztahu, o lásce a tak dál. Opravdu to tak je i na tom trhu, protože tam je přece jenom business do nějaký míry, tak jaká je ta realita, jak se to projevuje? Often you can hear from the tobacco industry that's about the people, about the love, about the family. Is it like true that all the producers has it like that, or it's more like marketing and it's more about the business, not about? It's a combination of everything. Do we all get along together? No. But do the majority of us get together? Yes, we do. Je to všechno dohromady, ale jako většina z nás jako z toho doutníkového biznesu se jako přátelíme, kamarádíme, ale samozřejmě nejsou to všichni, že? Jasně. Carlito and I believe. Carlito a já věříme, že that we should be all one family. Že bychom všichni měli být jakoby jedna rodina, tobacco family. Yes, tabáková rodina. We have all the same goals. Máme vlastně všichni jako ten společný cíl. The same objectives. Stejný jakoby, jak to nazvat? Stejný pohledy na to. And we just want to make great cigars to make people happy because we are a big community. A jsme velká komunita a vlastně cílem nás všech je udělat prostě perfektní doutník, ze kterým kuřák bude spokojený. Brothers and sisters of the leaf. A že se říkají bratři a sestry tabákového listu. Arturo Fuente často spolupracuje s jinými rodinami, vyrábí společný doutníky, že jo? Arturo Fuente quite often cooperate with other families. They are making the cigars together. Yes, I mean we make. Fuente has been making cigars for many years for the Newmans and for Levine, for Ashton. Je to tak, ale Fuente spolupracuje hlavně vlastně s rodinou J.C. Newman a vlastně dělá nějaký doutníky pro vlastně společnost Ashton.
Kubánské doutníky. Cuban cigars. V tom světě, kde se pohybujeme my tady v České republice, tak jako různě proplouvají na povrch různé informace o tom, že už to není to, co to bývalo, je těžký najít kvalitně ubalený doutník a tak dále. For example, in Czech Republic, there are some rumors that the Cuban cigars is not what it used to be. They have some problems with the tobacco, with the quality. Nechci pomlouvat samozřejmě. It's not like that we don't want to say anything wrong about the cigars, but it's the rumors on the market. Well, it's not the rumors only in the market in Czech Republic, it's all over the world. To není jenom v České republice, tohle se proslýchá vlastně po celém světě. I mean, you have to look at Cuba, how great Cuba was with production many years ago. Musíte se podívat taky na to, jak Kuba byla vlastně obrovská v té své produkci před mnoha lety. Nicaragua produces 3 times more cigars than them. A Nicaragua v tu chvíli produkuje vlastně 3krát tolik doutníků, co Kuba. We produce 2.5 times more cigars than them. A Dominikánská republika už 2,5krát tolik, co Kuba. And Honduras and them are more or less the same. A v tu chvíli vlastně Kuba a Honduras jsou zhruba na stejné úrovni. I mean, to work on the communism is very hard. Je pravda, že jako pracovat v komunismu nebo v socialismu je velice těžké. Rollers making $16 a month. Balíči vydělávají $16 měsíčně. Maybe the best rollers $21 a month. Možná ty nejlepší kolem $20 měsíčně. So I don't think they're very motivated. Takže si vůbec nemyslím, že jsou nějak extra jako motivovaní. Plus, because of the lack of fertilizers and a whole bunch of stuff, they cannot grow as much as tobacco as they did before, and every year it's less tobacco and less tobacco and less tobacco. A vlastně každý rok jako vyprodukují méně a méně tabáku, protože tam jsou nedostatky, jak se týká hnojiv, vůbec všeho, co je potřeba k pěstování tabáku. We all want one day for democracy and freedom to come back to Cuba. My si přejeme vlastně, aby všichni si přejou, aby vlastně se jednou na Kubu vrátila demokracie. So we can see the greatness of that country again. Aby jsme zase viděli tu velikost té země zase opět znovu. But it will take many years. Ale to zabere mnoho let. Jak teda vidíte třeba tabákový průmysl a obecně vnímání doutníků za 10 let? Jaký země pojedou, jak to vidíte? Jaká je ta vize, představa? Look, a lot is going to have to do with smoking bans. Hodně to má taky společného, různé regulace a zákony proti kouření. And the EU regulations. A regulace vlastně Evropské unie. And the FDA regulations. To a něco podobného vlastně FDA v Americe. Are tough. To je prostě jakoby problém pro nás. But we think that people will never stop smoking. They'll find a way to smoke. Ale myslíme si, že ti lidé nikdy nepřestanou kouřit, že se vždycky najdou způsob, jak se k tomu dohodnout. The fact is, in the United States, they started in the 30s, no, the 20s, they tried to do prohibition. Už v 20. letech vlastně ve Spojených státech zkoušeli prohibici. It didn't work. A ta nefungovala. And a lot of people became very rich. A spoustu lidí se stalo velice bohatými díky té prohibici. But it was prohibition for spirits, not cigars, no? No, for spirits. Ale to byla prohibice jakoby alkoholová. Jasně. No tak potom se nabízí otázka, jak je to s tabákem obecně, protože v třeba cigarettovém průmyslu IQOS nemůže nás dostihnout něco takového i u doutníků, jakože nějaký náhražky, něco takového. Objeví se to? Do you think that something like that will come to cigars? I don't think so. Nemyslím. Because this is a 100% natural product. Doutník je vlastně 100% jako přírodní výrobek, nebo jakoby produkt, jo? With characteristics. Se svýma jako charakteristikama. And flavors. Chutěma. You will never get with chemicals. A to nikdy jako nezískáš tím, že tam přidáš nějakou chemii. Plus, I think that in time. A myslím si, že hlavně časem. The governments might even regulate harder the vapes and all that. A si myslím, že časem vlastně vlády začnou ty vaporizéry a ty IQOSy regulovat ještě mnohem víc, než se regulují dnes. Existuje nějaký rozdíl vnímání, asi existuje, ale jaký, mezi spotřebiteli Evropy, Asie, Ameriky a jak se liší ty zákazníci? Consumers in Asia, Europe, US. For example, in Europe, doesn't matter if it's east or west. V Evropě je jedno, jestli to východní nebo západní. Still the number one size that sells is Robusto.
Je stále tím nejprodávanější velikostí doutníku Robusto. But in the United States, for the last 4 or 5 years, ale ve Spojených státech posledních 4-5 let the number one selling size is Toro 6x54. a je nejprodávanější velikostí Toro 6x54. And in the States, they use a lot of big ring gauges. 6x60 is a big seller too. A ve Spojených státech se hlavně prodává hodně těch silných doutníků, jako je 6x60. In Europe, you see some countries that bring in a couple of boxes of big ring gauges, but still I think Europe is more conservative and the rest of the world towards smaller ring gauges. Ale Evropa a vůbec zbytek světa je víc konzervativní. Jako už tady objevují jako prodeje těch velkých doutníků, ale stále Evropa je dost konzervativní na to, že to Robusto prostě vede. A Asie? In Asia? Same thing, more or less. They smoke Robustos, some 52, some 48s. Je to stejné jako v Evropě, prostě většinou Robusta v průměru 48, 52. OK. Vrátíme se zpátky k kouření doutníků. Back to the smoking cigar. Let's back about the smoking cigar. Co je podle profesora, podle vás, nejlepší způsob, jak si užít doutník? Jak ho kouřit, co k němu pít, jíst? What's the best way how to enjoy the cigar? The best way to enjoy a cigar, first of all, is to get a great cigar. Jako první musíte mít vlastně opravdu dobrý doutník. To get a great pairing. A s výborným párováním. And not to be close to an asshole. A nebýt moc blízko, já to slušně, já to tady můžu říct jako idiota nebo něco. Prostě být v dobrý společnosti. To snesou naši lidi. Myslím, že to znají naši kuřáci, takže v dobré společnosti. Okay. A k tomu párování, tak co třeba vy osobně rád k doutníku párujete? About the pairing, what's your favorite pairing with the cigar? My favorite pairing is coffee. Pro mě nejlepší párování s kávou. Then a good rum. Pak dobrý rum. A good scotch. Dobrá skotka. And once in a while a good bourbon. A někdy jako dobrý bourbon. A takový ty různý experimenty jako zmrzliná čokoláda a tak dále, toho Something like that, chocolate, ice cream. I eat chocolate, but not to pair it up with a cigar. Má rád velice čokoládu, ale určitě ne v párování s doutníkem. Okay, thank you. Kolik doutníků vlastně vykouříte takhle za den? How many cigars per day you normally smoke? Now I'm going down maybe to 3 or 4 a day. Teďko se to trošku kleslo, tak dělám tak 3-4 denně. But maybe 10-12 years ago back, I was smoking 7 or 8 a day. Ale tak před 10-12 lety jsem kouřil tak 8 až 10 doutníků denně. But I realized Ale zjistil jsem, that the less I was smoking, že jako čím méně kouřím, I was enjoying cigars more. tím víc jako pak jako užívám to doutníku. Because you gotta give your palate a rest. Protože musíte jakoby dát oddechnout těm chuťovým pohárkům. Jako And a couple of years ago, somebody asked me, more or less out of curiosity, ale před pár lety se mě někdo zeptal takovou kuriozitu. How many cigars had I smoked in my lifetime? Kolik doutníků jsem vykouřil jako během svého života. So we estimate between 65,000 to 70,000. A myslím si, že to bylo v rozmezí 65 až 70 tisíc doutníků. Más o menos. A pro někoho bude to asi víceméně? Víceméně, no vlastně. To je Spanish. Jak to bude, nebo takhle, určitě naši diváci, nebo i mě to zajímá, že to je docela dost těch doutníků, že, jo? Že každý kouří nějak a jak se k tomu člověk dopracuje, že kouří jich víc? Je to o tom, že kouří, najednou jich chce víc, nebo jak se to stalo, že člověk může nebo zvládne vykouřit těch víc? More and more cigar and they are able to smoke more and more cigars. Training or? No, I think that a lot of people smoke to enjoy. Já myslím si, že spousta lidí kouří doutník proto, aby si ho užila. And many people just smoke to be smoking. A spousta lidí kouří jenom proto, aby kouřila. Jasně. That's my opinion. To je jako jeho názor. Jasně. Jaký doutníky byste nám doporučil třeba na ranní čas, odpolední, po jídle, večerní? What type of cigar you recommend for morning or for the lunch or afternoon or evening? Is some difference? Look. Podívej se. Děkuju. I start off the day.
Já většinou začínám den. With strong, full flavorful body. Se silným jako plně tělnatým doutníkem. The majority of the people, 98% of the people, Ale 98% start off with mild or medium. Začínají doutníkem spíš jako s lehčím nebo středním To je doutníkem. můj případ. And then after lunch or dinner, they'll smoke a strong cigar. Ale po obědě nebo odpoledne nebo večer začínají jakoby s těma silnějšíma. But in all honesty, people should start off with a nice, mild, or medium cigar. You're looking for something smooth, creamy, a lot of flavor to it, and then in time, you know, you'll adjust and see how you feel comfortable. Because you don't start smoking an Opus or a Flor Dominicana when you're getting your first cigar. You try to get a cigar that's Connecticut, kind of creamy, kind of smooth. Then you go up to maybe a Cameroon or a Habano, and then you keep going up. But it takes time to develop your palate. Takže vlastně právě by si každý měl jakoby vyvinout ty chuťové buňky a měl by začínat s lehčíma nebo středníma doutníkama, třeba plný chuti, ale měl by být jakoby krémovější, jemnější. A postupem času jakoby přecházet a ochutnávat i ty těžší, nebo ty jako kořenější, plnitější. Je prostě nesmysl pro někoho, kdo začíná kouřit doutníky, aby začal třeba s Opus X, který je opravdu prostě silný doutník. Co by měl vlastně kuřák v tom takhle dobrým doutníku vlastně hledat? Jo? Bavíme se o nějaký chuti, balans, co to všechno je? Taste, aroma. Okay. A perfect cigar is basically made out of good aged tobacco. Ten dobrý doutník by měl být vyrobený vždycky z dobře vystařeného tabáku. Very well constructed. Velice dobře jakoby umotaný nebo vytvořený. That has flavor and strength. Který má chuť a sílu. Has good aroma and complexity. Má dobrou chuť a komplexitu. What does it mean complexity for the smokers? Okay. A cigar that changes a lot when you're smoking it. Jo, že by se mělo i jako měnit během toho, kdy to kouříš, ta chuť toho doutníku. If the cigar all the time pokud ten doutník je furt jakoby is just one flavor, one strength and the same notes. Jedna chuť, jedna síla a stejný jakoby ty tóny. It becomes a good boring cigar. Je to sice dobrý, ale nudný doutník. Or what we call one-dimensional. Nebo se to nazývá jako doutník, který má jako pouze jednu dimenzi. We want a cigar that you're picking up different notes, different characteristics when you're smoking. A oni právě hledají nebo vždycky vyrábějí doutníky, se snaží vyrobit, aby ty charakteristiky a ty chutě se průběžně jako v tom doutníku měnily. Ale tak zase, jak to vyvážit s balancem té chuti, aby to zase... How you do it with the balance and complexity together, it's optimum. The cigar, it doesn't have... Okay, balance is like a symphony. Balance je jako symfonie. Where you have to have the notes to going like this. Kdy potřebuješ ty chutě a ty aroma, aby prostě tak se takhle pohybovaly. You're picking up totally stimulation in your mouth. Byly jako úplně stimulovaný jako v těch But ústech. you cannot have a lot of high peaks. Nemůžeš tam mít jako hodně těch vrcholů. Or low peaks. A nebo vlastně jako těch propadů dolů. Or like what happens sometimes when you're smoking a cigar. Nebo co se někdy stává, když jako kouříš doutník. That after 2 inches the cigar goes flat. Že třeba po 2 palcích od kouření ten doutník je naprosto jakoby plochej, bez chuti, bez zápachu, bez nic. Exactly. Okay. Co dalšího bychom měli hledat v tom doutníku? What else should we find what we want from the cigar? I mean, you can have a great cigar, but if you don't have it in perfect conditions in your humidor. Ale můžeš mít tak jako perfektní doutník, ale pokud není v perfektní kondici, třeba že máš špatně nastavený humidor nebo něco. People buy good cigars in good humidors, but they don't take care of them. Lidé si většinou kupují jakoby perfektní doutníky, perfektní humidory, ale neumí se o to starat. Tak kde jsou nejčastější chyby, které by se měly vyvarovat? What are the wrong ways what we be afraid of taking a cigar? A lot of people overhumidify them. Spousta kuřáků jakoby převlhčuje ty doutníky. A kolik je teda maximum? 85 degrees humidity. 85% vlhkosti. They're gonna get very soft. Jsou hodně pak měkký ty doutníky. Very wet. Hodně jako vlhký. And you can get mold with that. A můžou začít plesnivět. And the cigars will be ruined. A ten doutník to vlastně zničí, že? But at the same time, if you let the hydrometer go down to 20 or 30, a stejně tak, když zase ten vlhkoměr spadne na 20 nebo na 30% vlhkosti, the cigars are going to dry up. Ten doutník se vysuší v tu chvíli. Lose the essential oils. Vlastně zmizí z něho všechny ty esenciální ty oleje, které dělají ty chutě. And it's like smoking paper. A je to jako kdyby zapal prostě papír. Takže optimální, my jsme tady slyšeli už několik názorů na optimální vlhkost, mě by zajímala profesorova. What's the optimum humidity for a cigar?
70 degrees. 70%. Okay. But stronger cigars, in my opinion, smoke better. Dle mýho názoru jako silnější doutníky smoke better and age. Se líp kouřej a líp stařej. 65, 66. 65-66%. Medium body 67, 68. A středně tělnatý třeba 68, 69. Mild cigars 70, 71, even 72. Lehký doutníky 70, 71, dejme tomu 72%. To jsou docela niance, které jakoby určují potom ten rozdíl podle vás. But every smoker has different ways, different humidities, different ways of aging their cigars. Ale každý kuřák to má trošku jakoby svůj způsob, jak to jako. But for the majority, it should be like that. Ale pro tu většinu by to mělo být takhle, jako uváděl. A co si myslíte o tom, že se do humidoru dávají nějaké třeba alkoholy nebo skladování bez ochranného celulózy a tak dále? What's your opinion that someone is putting to the humidor, for example, the cup is whiskey or rum or apple, or they are putting the cigar out of the cellophane? They're just ruining it. You do not mix premium cigars with flavor cigars. To akorát ničí ty doutníky, protože nikdy jako prémiový doutník jako neuděláš, tím, že tam přidáš rum nebo něco, tak ho neuděláš z prémiového doutníku ochucený doutník. Jasně. Okay. Takže ani namáčení doutníku, co jsem někde viděl. Even that, like Arnold made with the cigar with the tequila. Arnold said I'll be back, but Arnold říká, já budu zpátky, já se vrátím. No. He did that, I think, because he has an interest in a tequila company. Já si myslím, že to udělal jenom proto, že má nějaký záměr, protože to značka té tequily je s tím nějak spražený. Okay. But he's a big cigar smoker of good cigars. Ale on je velký milovník doutníků, dobrých doutníků. Ano. OK. Co si myslíte o kouření tak, že ne každý kuřák je schopen třeba vydechnout část toho kouře nosem? Je to důležitý, není to důležitý? Is it important to use the retrohale? It's very important because in your mouth you pick up whether it's sweet, bitter, salty or sour. Je to velice důležitý, protože v ústech máš pouze sladkost, kyselost, hořkost a slanost. When you blow it through your nose, ale když to vyfoukneš nosem, that's where you pick up the strength and the different characteristics. Tak získáváš jakoby pojem o té síle a o charakteristice toho tabáku. If you can't retrohale, it's not that you're not doing anything wrong. Pokud jako nevydechuješ nosem, tak to není, že bys dělal něco špatně. But you're missing all the excitement a cigar has. Ale zase ztrácíš vlastně všechno, co ten doutník by jinak jako poskutnul. In the seminars I tell people to retrohale. A při mých seminářích vlastně já říkám lidem, aby to zkoušeli, ten retrohale. They do it for the first time. Jak jsme to udělají jako na poprvé. And I ask them, is it like smoking two different cigars? A tak si tam je to, jako když jste kouřili dva různý doutníky. And they say absolutely yes. Tak samozřejmě ano. Super. And you don't have to retrohale on every puff. Nemusíš jakoby to vydechovat nosem při jakoby každým potáhnutím. Jasně. 2 or 3 times, and that's it. Dvakrát, třikrát během toho kouření. A jak by mělo vypadat takovýhle vydechnutí? Mluví se o tom, že 10% nosem, 50%. What's the correct way to do it? Someone saying 10% you should retrohale, or 20% of the puff you should retrohale. No. There's people that I know, every puff they retrohale, every puff they retrohale. To je jako hodně individuální. Zná lidi, kteří vlastně vydechují nosem vlastně každý jakoby nádech, nebo který jakoby potáhnou doutník. You retrohale according how you feel. To záleží na tom, jak ty se jako kuřák cítíš na to. Okay. Myslím tím především to, jako kolik toho kouře vydechnout tím nosem při tom nadechnutí. Yeah, asking if you take a puff, so what percentage you should do by retrohale and by mouth? It's how the person feels. Like right now, I can't retrohale because I'm totally. To záleží vždycky na tom, jakým jakoby stavu je ten kuřák, protože třeba konkrétně říká, že v tu chvíli je trošku nastydlej, takže ten retrohale úplně jakoby by neměl žádný efekt. OK. Pak jsem se tady připravil ještě otázku, co vlastně vás přivedlo k doutníkům a když jste poprvé ochutnal doutník. Something about the history. What brings you to the cigars and when you first time had your first cigar?
I was born in New York because my father was a political exile from Trujillo. Já jsem se narodil v New Yorku, protože můj otec byl vlastně politický utečenec z Dominikány. Trujillo was in power 31 years. Protože Trujillo, což byl vlastně tenkrát vládce jako Dominikány, byl při moci 31 let. My father was exiled for 30 years. Můj otec byl vlastně emigrant pro 30 let. So when Trujillo was killed in 61, we went back in 62. A když v roce 61 vlastně zavraždili Trujilla, tak my jsme se v roce 62 vrátili do Dominikány. And my father had a brother A můj otec měl bratra, that had a factory, Tabacalera Palma. který měl vlastně fabriku Tabacalera Palma. And seeing my father smoke 4 or 5 cigars a day, A já jsem viděl, jak můj otec kouří 4-5 doutníků denně. I started to go to the factory around 13 and a half, 14 and smoke. A já jsem vlastně chodil do té fabriky, když mi bylo 13,5, 14 a už tam jsem kouřil doutník. My mother found out and says he cannot smoke till he's 18. A moje máma na to přišla a řekla, on nebude kouřit, dokud mu nebude 18. But my father, being very wise, A můj otec byl velice jako chytrý člověk said he's going to smoke at 16. a řekl, že José může kouřit od 16. So at 16 I started to smoke a couple of cigars a week. Takže v 16 já jsem začal kouřit několik doutníků Then týdně. when I was 18, maybe 2 a week. Když mi bylo 18, tak zhruba 2 týdně. And then after that, 2021, it was 3, 4, 5 cigars a day. A když mi bylo 20, 21, tak 3-4 doutníky denně. Já jsem si poznačil jednu otázku a to je síla doutníku, která se dost často, podle mě, nebo tak jak to vnímám, zaměňuje s kořenitostí toho doutníku. Jak poznat sílu, kořenitost, jak to odlišit? Nikotin. People are a little bit have the mistake between the strength and the spiciness or the strength of the cigar. How we find out how strong the cigar is. Well, the first thing is that people tend to confuse flavor with strength. A většinou se lidi zaměňují chuť a sílu doutníku. You can have a mild cigar that's full flavor, Můžete mít jakoby lehký doutník, ale který je jakoby plný síly. and you can have a cigar that's just strength. A pak můžete mít doutník, který nemá skoro žádnou chuť a je pouze silný. You always look for flavor more than strength. A vždycky se hledá spíš ta chuť, než ta síla toho doutníku. Because if the cigar is extremely strong, Protože pokud ten doutník je jako extrémně silný, it will overlap the flavor. tak to vlastně přebije jakoby tu chuť toho doutníku. And then the other thing is that people tend to confuse, the aroma with the flavor. Pak lidi hodně často zaměňují, nebo jsou zmatený s chutí a aroma. The aroma is through your nose, Aroma jde právě skrz ten nos and the flavor is in your mouth. a chuť je právě v puse, v ústech. Boli. A ta síla toho doutníku je jako poznatelná nějak? Kromě toho, že mi je pak špatně třeba, že už to bylo How hodně. strong the cigar is, or it's until you are No, you cannot smoke. You can't tell how strong a cigar is unless you put it in your mouth and smoke it. and then you can find out. Yes. Pokud to budeš kouřit, tak to zjistíš, jak je silná. Ale musíš to zapálit, jo? Jinak nemáš šanci to zjistit. Jasně. A jak se to poznám, že se to blbě vysvětluje, ale jak teda poznám to, že Anyway, how to explain it? doutník How silný can I nebo find out slabý? it's strong cigar? Well, it's the same thing if you're drinking a light beer and you're drinking a heavy beer, or you're drinking the alcohol content of a bourbon or a scotch or gin or vodka, whatever. You could feel it. Ucítíš to, je to stejné jako u alkoholu, u piva nebo u čehokoliv jiného. Okay. Like you take a white wine with 6% and you take a Bordeaux with 6%, which is going to have more body to it. The Bordeaux is going to have more body to it. Je to jako u vína, když budeme prostě obě třeba jedno budeme mít 6% a druhý budeme mít taky 6%, ale víc jako chuti. Tak prostě o tom to je. OK. Když by jsme se podívali na začátečníky, protože i takový se na nás dívají, začínají s kouřením, co byste jim doporučil? What do you recommend to the beginner smoker? A mild, creamy cigar. Lehký krémový doutníky. Probably with a Connecticut wrapper. Pravděpodobně s konektikatým krycím listem. Okay. A ještě něco k tomu kouření třeba? Anything else what they should like do? They want to start? They should go to a good retailer and somebody that knows about cigars and can educate them about cigars. A měl by hlavně najít jako dobrýho obchodníka, který jim poradí s tím výběrem toho prvního doutníku. To try to avoid getting advice from an idiot. Mají se hlavně vyvarat toho, aby jim radil nějaký idiot. Dobře.
Rád, že se díváte na dnešní pořad. Máme tu profíka dneska naštěstí, tak je to dobrý. Mluví se taky o tom, že existuje nějaká doutníková kultura, etiketa. There is some cigar etiquette. Jakože popel nechat dlouho, neklepat, ale odlamovat. Jaký jsou nejčastější chyby doutníkové etikety? What are the biggest mistakes for the cigar etiquette? I think one of the biggest mistakes that people do is going to a lounge, going to a shop, or just sitting around with somebody and telling that people, why are you smoking that bad cigar? Myslím, že jako nejhorší jakoby přešla v té etiketě, když lidi jdou do obchodu nebo do cigárového klubu a kouří s někým doutník a ptají se toho druhého, proč kouříš takhle hrozný doutník. You have to be respectful. Musí člověk jako respektovat toho druhého kuřáka. And then there's people that brag, I only smoke this cigar or that cigar, and push it in people's faces and say this is the best cigar. There's no such thing as the best cigar. All cigars are different. A spousta lidí říká, že já kouřím tohle, že to je nejlepší doutník a říká, hele, to není pravda, jako všechny doutníky jsou jakoby dobrý, to jenom záleží, to je dost individuální. No country produces better cigars than others. Žádná země neprodukuje lepší doutníky než jiná země. They're just different. Jsou pouze jiný ty doutníky, nebo odlišný. Je tam ještě nějaká chyba častá v té etiketě, kromě tohohle? Any other like big mistake in the etiquette what smokers normally do? What about the dyeing the cigars? You should put it on the ashtray. Well, another thing that people do is they're smoking a cigar and all of a sudden they think it's a cigarette and they start to do this in the ashtray. So you have to let the cigar will go out automatically. Největší vlastně chyba je, že lidi se snaží jakoby uhasit ten doutník stejně jako cigaretu, je to típnou. Což je jako velký přešlap. Správně by ten doutník se měl jakoby odložit a nechat, on vyhasne sám. A není problém ho znovu zapálit? Is there any problem to light it up again, like after? It depends how long you leave it there. Záleží, jak dlouho necháš jakoby odumřelej. Jaká je teda maximální doba? What's the maximum time? It depends on the cigar a lot. Okay. Záleží na tom doutníku. What you don't do is light up a cigar that you started to smoke it today at 10 o'clock in the morning and relight it up again at 10 o'clock the next day. Ale určitě si jako nezapalovat znovu doutník, který si kouřil včera v 10 dopoledne, tak si ho dneska v 10 dopoledne jakoby znovu zapálit. 9 out of 10 times it'll taste bad. 9 případů z 10 je, že to bude chutnat opravdu špatně ten doutník. Okay. Ještě se často, nebo já osobně jsem se to tak naučil a zřejmě špatně, že tmavší doutníky bývají právě silnější. There's a lot of like misunderstanding about the color of the cigar. So people think that if it's darker cigar, it's more powerful than the light cigar. That's one of the biggest misconceptions that people have. To je jedna z těch vlastně největších nesmyslů nedorozumění, které si lidi myslí. People see a dark cigar Maduro. Lidi vidí jako tmavý doutník Maduro. And they think it's going to be strong. A myslí si, že bude silný. Maduro means ripe. Maduro je vlastně jakoby dozrávání jenom. It's the natural fermentation process we do to uniform the colors of the wrappers. A vlastně to je čistě jenom jakoby přírodní proces, aby vlastně sjednotili barvu toho listu. I could walk around here and see 50 cigars with a light color wrapper. A já tady můžu projít a najít 50 doutníků, které budou světlej jakoby krycí list. That are going to be much stronger than a dark wrapper. Který budou mnohem silnější než doutník s tmavým krycím listem. The majority of the Maduros are medium. Většina těch doutníků Maduro jsou jakoby střední nebo střed plus. And once in a while you'll find a really strong heavy Maduro. A občas najdeš jako opravdu hodně silný Maduro. Very small percentage of it. Je to velice malý procento toho. OK, tak děkujeme, protože i to pro mě je velká změna právě úhlu pohledu na tuhle situaci. Thank you very much, because you didn't know that. Jsi to rychle přeložil teda. Tak je možná naopak nějaká otázka od vás na nás? Is there any question from you to him? Not to me, to him. You want to be in this business? Take more English courses. Jestli chceš být v biznesu dlouho, tak se nauč anglicky. Thank you very much. Děkuji. Okay. Já moc děkuji, že jste si udělal čas. Thank you for your time. Pro nás a pro naše diváky. For us and our... To me it's a pleasure, but I cannot... Pro mě je to jako potěšení.
end this interview without saying a couple of things about Fuente. Ale nemůžu ukončit tady ten rozhovor, aniž bych řekl něco málo o Fuente. For Carlito Fuente, there's three important things in his life. Pro Carlita Fuente jsou vlastně tři důležité věci tady v tom životě. His family, To rodina, the factory, továrna nebo jako výroba and the foundation. a nadace, kterou založili. Where Chateau de la Fuente is, Tam, kde je Chateau de la Fuente, je vlastně ta there farma. was no electricity, no schools, no water, nothing there. Tak když tam vlastně Fuente začínalo, tak tam nebylo nic, tam nebyla elektrika, tam nebyly domy, tam nebyly nemocnice, silnice, tam nebylo nic. And because of that farm, A protože díky tady té farmě, now Carlito has, and the Newmans have made schools a díky tomu vlastně Carlito a rodina právě J.C. Newman tam založili školy from 1st to 12th grade, od 1. do 12. ročníku, where the kids get breakfast and lunch. kde děti dostanou vlastně snídaní a oběd. When they graduate, A když vlastně dostudují, vystudují, they speak Spanish, English, and French. mluví anglicky, španělsky a francouzsky. And already kids that have graduated from there A už máme jakoby i studenty, kteří jako have vystoupili become doctors, nurses, a stali se z nich doktoři, sestřičky, lawyers, entrepreneurs. právníci, obchodníci. And if it wouldn't be for the farm, Ale kdyby nebylo té farmy, those kids would have never had a life. tak tyto děti by nikdy neměly vlastně život. Now we're making a vocational school, Ještě děláme další jako a příležitosti. musical school, A máme jakoby i jakoby muzikální školy nebo an art school. a umělecké školy. And that is also, the money is raised by charity that Carlito does to raise money for the foundation. A to, co vlastně děje, takže vlastně Carlito takhle vybírá peníze právě tady na tu charitu, aby mohli financovat tady tu školu. But I also, before I end the interview, have to say, if today we enjoy the best rapper in the world, Ale musím říct díky tady tomu, nebo před ukončením toho interview, že pokud chceme užít ten nejlepší krycidis na světě, it's because of the hard work that the Merafel family has done in Cameroon. a je to jenom díky tomu, díky rodině Merafel, která to vlastně která ho vytvořila v Kamerunu, v Africe. Bringing water, electricity, security and hospitals to the people of Cameroon. A díky tomu vlastně oni přinesli vlastně bezpečnost, nemocnice, elektřinu, všechno těm lidem právě v tom Kamerunu. And remember, it's not about the cigars. It's all about people. Ale si, že to není nikdy o doutníku, vždycky je to o těch lidech. Thank you very much for the opportunity. Děkuji moc krát za tu příležitost tady s tebou být. And I wish cigar lovers all over the world A já přeju všem doutníkům ve světě peace mír and enjoy and be part of the greatest industry in the world. Keep it smoky. mír a být součástí zase té nejlepší rodiny na světě. Thank you very much. Moc krát děkujeme. Já moc děkuji Honzovi Brownovi za překlad. Díky moc. Snažili jsme se. Thank you, my official translator. I'm getting €2 per event. €2 per event. Mějte se krásně, mějte se hezky a dobrý kouř. Děkujem, zase někdy na viděnou. Na viděnou.